Craig Cathcart. Zkusit tu situaci 1-1 a tady znovu ten výborně zahraný rohový kop. Cathcart se tam prosadil proti Jarmolenkovi, kterého přeskočil, ale nestačil zamířit a viděli jste, že to bylo opravdu jen A je to dobrý balón a 1-0 pro Severní Jiry! Od chvíle, kdy Norwood cupl do balónu, bylo jasné, že to je gólovka, protože McCauley se rozběhl přesně ve chvíli, kdy měl de facto nekrytý. A začíná se nám tady rodit překvápko v skupině. No, přesně se to potvrdilo. 8. gól za reprezentaci pro McCauleyho. Tady dostal fantastickou přihrávku od Norwooda. Vidíte, že Kačeridy je v tom souboji pozdě, prostě nezachytil náběh tohohle 191 cm stopera. Ten to opravdu umí, nechytatelnou hlavu. Ani tohle není marné a obrovskou kliku měl McGovern, protože balón ho přesně trefil. Znovu to byl Selezňov. Také velmi dobře zahrané mezi všechny ty hlavy, které v tom prostoru jsou. Ale vidíte, že Selezňov měl dostatek prostoru na to, aby si balón našel. Velmi dobře ho prodlužoval opravdu. Jarmolenko. Hezká přihrávka Rakického. Kovalenko! Největší šance Ukrajiny. No teď Severní Irové nepokryli ten prostor před 16, před stopery. Ten balon se tam odrazil a... No já myslím, že ho úmyslně takhle hrál Selezňov. Kovalenko měl opravdu velmi dobrou pozici na to, aby ohrozil branku McGoverna. A Davis se nenechal zbláznit. Raději podržet míč, než vystřelit. McGuinness. Pjatov! A je to 2-0! Severní Jirové se dotýkají hvězd! Niall McGinn dorazil míč vyražený Pjatovem do brány a dává definitivu na vítězství Severního Irska nad Ukrajinou. Na 16 našel střílejícího Dallase, který velmi dobře mířil na zadní tyč. Pjatov dobře zasáhl, ale nejrychlejší byl střídající McGinn, který byl u míče včas a pro ně už to bylo jednoduché. Dorazil do prázdné branky. Je hotovo! Severní Irsko překvapivě poráží Ukrajinu 2-0.